Spousta zvířat hrají, zpívají a baví už 25 let. Uběhlo to jako voda, protože tahle pražská skupina, která vznikla na základech rock'n'rollové kapely Matěj Čech, je hyperaktivní. Vydala více než 10 alb, neustále koncertuje a nadto má štěstí, že ji diváci natolik milují, že patří v ohledu živých vystupování k nejvytíženějším na tuzemské scéně. Dámy a pánové, holky a kluci, co vám budu povídat? Čtvrt století s jednou kapelou, no prostě, samozřejmě si pamatuju radši ty hezčí věci, ty ošklivý jsem zapomněl, ale vlastně jsem pyšnej, že jsme to dokázali takhle dlouho udržet, že jsme se nikdy jako nechvěli v nějaký úplně slunečním ozáření popu a světel reflektorů, spíš jsme si to jeli takovou krejší cestou po těch klubech a možná právě proto jsme se mohli zahrát v Americe a v jiných zemích a jak říkám, radši bych možná hrál 50 let v kapele a oslavil letos 25. Ne? Je to obráceně, ale já jsem si. Oslavy 25 let probíhají u sta zvířat tak, že jezdí po koncertech a festivalech. Uvádějí své starší skladby a prokládají je vybranými novými kousky. Ty se objeví v září na chystané zbrusunové desce, protože tahle kapela už před časem oznámila, že své výročí nebude slavit výběrovým best-of albem, ale regulární novinkou. Naše další album, které si vlastně tak nějak jako dáváme k narozeninám, jakoby takovej dortíček, nebude taková ta klasická bestovka, je to úplně nový album, který se jmenuje Ministerstvo mýho nitra. Texty zase napsal Tomáš Belko, hudbu většinou já a rádi bychom, aby vyšlo to album 1. září a 22. října ve Velkém sále Pražské Lucerny bychom ho pokřtili. Takže my bychom vlastně chtěli ukázat, že i po 25 letech se nemusíte nutně ohlížet dozadu, ale spíš čumět dopředu. Letos v létě se kapela Sto zvířat objeví na mnoha tuzemských festivalech. Sezónu zahájila 1. červnový víkend na Rock for People v Hradci Králové. Zastaví se ale také na Českých hradech, Barvách léta, Colors of Ostrava nebo na Sázava Festu. 22. října ji pak čeká velká sláva v pražské Lucerně, kde se bude slavit už zmíněné čtvrtstoletí existence. Pro nás je festivalová sezóna prostě takým tím zvláštním předělem mezi tou klubovou. Takže jinými slovy, my prostě žijeme vlastně takový rok, který je rozdělen na tři části. Leden až, dejme tomu, květen jsme v klubech. Pak je festivalová sezóna a zase v září, když už nám jde od huby pára, tak se vracíme do klubu. A já se přiznám, že čím jsem starší, tak vlastně mám radši tu festivalovou sezónu, protože jednak je to skvělý, že hrajete i pro lidi, kteří nepřijdou jenom na vás, což je vždycky hrozně milý. A jednak mám pocit, že posledních pár let strašně vykrystalizovalo ty festivaly, že ne každý, kdo má s proměnutím posranou louku a pár zesilovačů, tak si dovolí udělat festival, a že už to dělá jenom slušný lidi a to nás hrozně těší. Si někam sednout, nebylo nic, pár let jsme spolu nemluvili.